Končil nám utkání s týmem Krokodýlů, které jsme vyhráli 6-3. Nejlepším hráčem utkání byl Kuba Mokrý. První otázka směřuje k tomu, jak by zhodnotil dnešní utkání. Tak v podstatě bylo to od začátku vyrovnaný, báli jsme se o výsledek až do poslední vteřiny. Soupeř nás chvílema i přehrával a jestli chceme uspět v playoff, tak už takhle hrát nemůžeme. No. Ty jsi dneska výjimečně hrál v útoku, jak se ti tam hrálo? Tak víš co, v každém týmu je potřeba nějaký srdcař, který může hrát vepředu i vzadu. Já jsem to dneska vzal na sebe a hrál si mě dobře. Dneska se tam měl jednu hezkou akci, kdy jsi v oslabení ujel a dal si svůj první gol v sezóně. Jak bys to hodnotil? Tak vystihl jsem vlastně zpětnou přihrávku v naší třetině a hodil jsem si puk 3-4 metry před sebe. Udělal jsem 3-4 rychlé kroky a brankář skončil na zadku a puk v bráně. Jak říkáš, máme před sebou poslední zápas a potom máme playoff. Koho bys si přál do playoff? Já si myslím, že už je to úplně jedno, protože do playoff se dostaneme kvalitní týmy a už je to jenom nás, jak se s tím poperem. Dobře, děkuji ti za rozhovor. Taky díky. Thank you.